Čau lidi, tady je Vinny a vítám vás u dalšího videa. A tentokrát to bude 10 faktů o Sansovi. Ano, můžete se těšit. První fakt je teorie, že Sans byl předtím člověk, ale to je pouze jenom teorie. Druhý fakt, podle teorie jsou Sans a Papyrus synové W.D. Gastra. W.D. Gastr je za prvý taky skeleton a v jedné zprávě od ní říká vy dva. Takže zřejmě myslí Sense a Papyruse. Třetí fakt. Sense v Undertale nejtěžší boss. Nevěříte? Tak se podívejte. Pořád si myslíte, že není tak těžký? Čtvrtý fakt. Sans má rád hodně kečup. Víte proč? Když ho porazíte, teče z něj krev. Ale je i teorie, že je to kečup, protože skeletoni nemůžou mít krev. Pátý fakt. Sans a Papyrus se náhodně objevili v městečku. Ale jak jsem na tenhle ten fakt přišla? Když se zeptáte té králičice, co je v městečku a venčí toho malého králíčka, tak ona vám řekne úplně to stejný, že ty dva kozlivčí bráchové se objevily náhodně v městě. Šestý fakt. Sans má zvířátko kámen. Můžete ho vidět, jak vcházíte do domu Papyruse a Sense. Je tam v misce. Sedmý fakt. Sans umí na trombón. Osmý fakt. Sans umí cestovat časem a časoprostorem. Jak vůbec to můžu říkat? Protože Sans jde doleva a najednou se objeví za váma. Devátý fakt. Sans je nejoblíbenější postava ze hry. Víte proč? Když napíšete Undertale, pořád je tam Sans. Sans, Sans. Takže. Desátý a poslední fakt. Sansovi vždy zčernají oči a změní se mu fond, když mluví vážně. Třeba jak mluvil o Toriel, jak s ní vtipkoval. Děkuji, že jste se koukli na tohleto video. Nezapomeňte dát like, odběr, sdílet to a můžete se těšit na další fakta. Takže jo. Čau.